jako švíhněm a pojdem ke Kajínku. Dobrý den. Ahoj Praho. Zdravíme Václavské náměstí. Za myšlenkový proud skutečná demokracie, která si dala za úkol to, že vás budeme oslovovat myšlenkami, že to v této zemi jde bez politických stran a že nepotřebujeme politiky, který napomáhají rozkrádat tuto zemi. Vzhledem k tomu, že média zde patří mafiánům a nemáme možnost mluvit ve veřejnoprávních prostředcích, jako je Český rozhlas, televize, média, jako i noviny, tak jsme přistoupili, my občané, sdružení ve skutečné demokracii, k odporu. Skutečná demokracie a její členové se postavili na odpor tomuto zřízení a náš odpor a naše místo našeho veřejného odporu se stalo Václavské náměstí a všechny veřejné prostranství a všechny chodníky v České republice, všechny ulice v České republice, kde budeme lidem říkat o tom, že se 17., 18. a 19. listopadu začne naplňovat sametová revoluce, která zde začala v roce 89 a každý občan této země ví, že to byl podvod. Že se politické strany pouze převtělily, přebarvily a založily si ty svoje politické strany a díky těmto politickým stranám tady rozkrádají již 23 let celou republiku. Nejsme politická strana a nejsme politici. Nikdy nebudeme kandidovat, protože ve skutečné demokracii si vy, voliči, zvolíte člověka, kterého máte ve svém srdci. A ne toho, kterýho vám někdo namaluje na billboard a tak dále. Budete si volit lidi, který znáte. To znamená, každý občan si zvolí svého souseda, kterého považuje za morální hodnotu, který představuje jeho morální hodnoty a který se podle toho chová a žije. Jen tak docílíme toho, že se do politiky po vzoru toho, jak se tady mluví, že když budou nové volby, že se jistě změní, protože tam nalezou ty samý zlodějové a ještě větší, protože jsou chudí a potřebují si nakrát, aby se stali nezávislými po vzoru těch politiků, který tam dneska sedí. Takže my říkáme, že takhle to nejde. Takhle už to dál nepůjde. Vy si tady budete moct lidi vybrat svého kandidáta, který ho nosíte v srdci. Ne toho, který ho vám dneska média nabízejí. Představte si, že tady máte už kandidáty na prezidenta, přitom ještě nebyl schválen zákon. Ten byl schválen tento týden. A už dva měsíce se v televizi mluví o tom, že to je Zeman, že to je Fischer a že jsou to další figurky politických stran. My nemáme žádného kandidáta na prezidenta, protože prezidenta si nosím tady ve svém srdci. A není to ani Zeman, není to ani ten, který tam všech 22 let napomáhal. Takže žádný z těchto lidí, i kdyby vytáhli dalšího slušného ODSáka, který utekl a postavil si a věnoval se tomu biznisu. Takže nepodporujeme žádné dlouhé a tak dále. Nepodporujeme nikoho, kdo má jakoukoliv spojitost s politickými stranami. Chápeme, že tyto myšlenky se nikam nesmějí dostat. Tyto myšlenky nesmějí zaznít. A tak jako skutečná demokracie přicházíme k vám, přicházíme mezi lidi a tyhle ty myšlenky vám budeme dávat písmem na veřejných prostranstvích, stejně tak, jako je zde Václavské náměstí. Minulý čtvrtek, nebo respektive čtvrtek, který uplynul, se zde na tomto náměstí napsali nápisy, které sloužily jako upoutávka toho, že se 17., 18. a 19. listopadu již nenecháme zastrašit a poslat domů, jako tomu bylo v loni, kdy si tady to náměstí pronajmul ProAut, který vlastně jenom vyzval lidi, aby přišli a pak, aby se pokojně rozešli. 17., 18. a 19. listopadu roku 2012. To zde mají zase zamluvené lidi a skupiny a iniciativy, které se pohybují kolem ProAutu a jsou napojené na politické strany ČSSD a Komunistickou stranu Čech a Moravy.
My nejsme žádnou politickou stranou a zamluvili jsme si Václavské náměstí v nejvyšším bodě, a to je u budovy Národního muzea, která nese číslo 68. Přádo přicházejí policisté a budou mě určitě chtít legitimovat za to, že tady veřejně mluvím. Takže jestli se tady nesmí veřejně mluvit a páchám nějaký přestupek, pak mají policisté právo mě kontrolovat. Pakliže zde mluvím a platí zde právo, které může, to znamená, že můžu svobodně zde mluvit, tak neexistuje důvod, aby mě policisté legitimovali. Takže já jsem člověk, který zde svobodně mluví, a teď bych se chtěl zeptat, proč mě chcete kontrolovat. Předložte svůj důvod opravdu. Na základě čeho? Zákona o policii. Zákona o policii. Normálně předložte. Takže na základě zákona o policii tady něco porušuju. Máte důvod mě legitimovat? Máme. Jaký? 60. Dejte to pryč. Mluvte veřejně. Nechte to si... Dejte to pryč. Jsem na veřejném prostranství. Nechte to... Předložte lokat totožnosti. Dle na základě zákonu... čeho, pane? Pácháme-li přestupek? Dle zákona o policii. Zákon o policii. Jaký přestupek? Jaký přestupek? Já se nebavím o přestupu. Jsem se... hledaná osoba. Já to nemůžu vědět. Předložte lokat totožnosti. Dobře, Miloši, pokračuj. My jsme totiž na tohleto připravení, tak jsme 2, 3, 4, 5 a ono nás tady bude čím dál víc, takže pokračujeme dál. Tak, Zdenka Poner, to tady nikdo nezná v Praze, ani jeden policajt, protože to je osoba v místě neznámá. Takže musí ho prověřit, proklepnout, zdržet. Dostali povel od vedení. Vedení městské policie je teďka pozavíraný, takže od jiného vedení. Já mám za to, že ne. Já mám za to, že ano. Vážení, my moc dobře víme, že policie tady může dělat jenom to, co dělá teď. Nemůže dělat to, že bude chytat Janoušky, Grosse, Palase, Kalousky a další, protože na to nemá kompetence. Takže jediný, co můžou dělat, je to, co dělají teďka. A to nám občanům, kterým tady rozkrádá politický systém celou zemi, nestačí. Takže možná jsme jedni z mála, kteří zvednou hlavu a jdou za váma a jdou vám říct, že se nenecháme okrádat a nenecháme zadlužovat naši zemi. A věříme, že nás 17.11. tady v Praze bude tolik, že se ten politický systém začne bát. Protože oni si myslí a vědí, že občané v této zemi se chovají jako ovce. Hloupé ovce, které budou přihlížet čemukoliv, co oni udělají. A je jedno, jaká zlodějina vyjde na povrch světa, protože oni už mají prověřeno, že ani při miliardových ztrátách a zlodějinách lidé do ulic nevyjdou. Protože lidi ztratili hodnoty života. Lidé už nevědí, co vlastně je správné a co není správné. Takže je potřeba, aby si každý z nás uvědomil, že každý občan v této zemi je kapkou, která přispívá a nebo bude bojovat proti tomu systému, který tady je. Víme, jak změnit celou situaci v této zemi i na celé planetě. A ty myšlenky jsou velice jednoduché. Je to změna volebních zákonů. Je to změna volebního zákona tak, aby politické strany jako organizované spolky lhářů a podvodníků, kteří pracují pro finanční a ekonomické mafie, přestali dělat to, co dělají. Takže ty myšlenky, které vám dáváme, jsou dneska zakázané a my tady popíšeme celý Václavský náměstí, ať se soudruzi kapitalisti klidně zblázněj. Ať média dál lžou o tom. A jsem to já, vážení, který tady psal minulý čtvrtek, když v našich zaprodaných médiích psali, že neznámý pachatel, potom už známý, ale nenapíšou, co za myšlenky chceme dávat lidem. Utajují myšlenky, protože se bojí, že jakmile ovce zjistějí, že ty věci, které jsou připravené, ať už to je ekonomický systémy, ať už to jsou daňový systémy, ať už to je systém politiky, řízení a správy země, že všechno je připraveno a pouze
Je to dnes v rukou nadnárodních korporací skrze politické strany, takže oni vědí, že jakmile to zjistějí lidi a stačí 1% tohoto národa, tak jim tady zablokujeme celou Prahu. A toho oni se bojejí, aby se nezačali probouzet další a další občané. Takže policie nás musí zkontrolovat a to je všechno, co s náma udělají. Nebojíme se toho, že nám budou rozdávat pokuty za to, že popíšeme vápnem Václavský náměstí. Protože to je veřejný prostor a dokud ty myšlenky nebudou projednávány v médiích, tak budeme nadále psát na náměstí po celé zemi. A na všechny místa budeme psát před školy, před nádraží, všude, kde lidi jdou s tou sklopenou hlavou a přemýšlej nad tím, že díky tomu, že ztratili zaměstnání, nad nima visí meč exekuce, jenom proto, že ti nahoře kradou a nedělají zákony a svoji práci tak, jak by měli. Takže potřebujeme, aby se občané v této zemi probudili, aby si uvědomili, že musí zaujmout postoj, protože mnoho z nás ví, že 89. byl podvod velice dobře řízený rudou buržuazií, která potřebovala převzít moc nejen nad lidmi, tak jak ho měla socialismu, ale potřebovala převzít moc nad kapitálem, což jí socialismus neumožňoval. Takže soudruzi kapitalisti z rudé buržuazie, vedoucí všeho toho, co se tady stalo, Václav Klaus, který sice nebyl komunista, ale já myslím, že byl jedním z největších komunistů v této zemi. Takže já předávám Zdenkovi zpátky mikrofon a počkáme tady ještě na kolegy kameramany a pustíme se do psaní myšlenek na Václavském náměstí, aby lidi v naší zemi věděli, že tady nemáme hlavy svěšený a že nebudeme dělat jenom jako mnozí. Takže předávám. Takže jsem byl poučen o tom, že nesmím vstupovat do vozovky, protože bych mohl páchat asi dopravní přestupek a ohrožovat se na životě. Jsem tady s plným vědomím, co dělám. A jsem rád, že vlastně se připojují lidi, kteří si tyto myšlenky, které zde šíříme, berou za svý a o kterých přemýšlí. Protože když si zmapujete poslední dva roky těch událostí tady v Praze, tak zjistíte, že vlastně nemůžete věřit odborovým předákům, protože dostanou ty slíbený posty. Já osobně jsem věřil panu Doškovi, je to předseda odborových strojvedoucích na železnici, je to ten člověk, který se na ministerstvu dopravy neohybá pro tušku, protože připomínkoval určité procento populace lidí, které ovládlo dráhy a tak dále. Dále se prezentoval takovou dobrou věcí a to, že před těma velkýma manifestacema vlastně se opíral do pana Zavadila jako odborového předáka, který je koupený a tak dále. A my jsme teď zjistili, že tento člověk už má vlastně zajištěné místo na kandidáce strany Zemanovci, to znamená mladých Zemanovců, a už kope vlastně za ně. Takže takhle to vždycky funguje, jakmile se objeví člověk, který na někoho poukáže, okamžitě je koupený. Na nás to neplatí, protože my jsme pro ně moc drahý. Na nás nemají prachy. Tolik peněz nemají, protože aby byli schopni vyplácet každému člověku v této zemi 5,5 tisíce na to, aby ten člověk měl svoje vlastní energie a aby mohl přežívat v této zemi, to oni nechtějí dát, takže tohle to oni, takovýhle obnosy oni v životě neuvolní. Tyhle ty obnosy si budeme muset zajistit sami a to tím, že se staneme spolupodílníky a spolu budeme vytvářet ty hodnoty a budeme se podílet na zisku. To znamená systém pana Bati a systém lidí, který jako systém podnikání družstevního, kde vlastně každý bude spolupodílníkem v té firmě, kde pracuje a tak dále. A to jsou, na to oni nejsou připravení, takže tady zjišťujete, že se tady objevuje nová politická strana pana Babiše a on ji sponzoruje z těch peněz,
té řepky olejky, to znamená, on zruší půlku republiky tím, že zasází na pole řepku olejku, která je jedovatá, která znehodnotí půdu a tak dále, ale hlavně, že tam může 5 let pěstovat řepku a pak ty dieselový auta tady na ní jezdí a on má z každého litru má 2 koruny. Takže to jsou peníze, které se objevují v politických stranách, jako je ANO 2011, což je firma pana Babiše. Stejně takovýmhle způsobem byly postavený VVčka a tak dále. A my na tohle to všechno poukazujeme a říkáme, že vás chtějí znechutit. Vás tady lidi chtějí v této zemi znechutit. Představte si, že tady bylo 100 000 lidí a na povel pana Zavadila se ty lidi sebrali, otočili a odešli domů. Co jste si z toho vzali vy doma, který jste to viděli v televizi? Který jste byli plní odhodlání toho, že se to začne měnit? Václavský náměstí je de facto plný a nic se nestalo. Je to přesně proto, že oni pečou tu polivčičku a vaří si ji dohromady. Oni se těch koryt nezbaví. Předsedoví jako bosové a odboroví předáci mají platy kolem 60 000 měsíčně. Pánové, oni nemají starosti o život jako my tady většina z nás. Oni nespějí ve výčitkách, kterou složenku zaplatíte první a na kterou vám nezbyde a popřípadě na kterou se budete zadlužit. Takže důležitý je, že ty myšlenky, které my tady napíšeme na zem, si vy přečtete a odnesete si je sebou. Doma si o nich můžete přemýšlet. Doma se budete zabývat tím, jestli se tady 17. listopadu roku 89 opravdu stala sametová revoluce, anebo jestli to byl podvod, který byl spáchaný na lidech tohoto národa. Zjistíte, že si tady komunistická strana přefiltrovala lidi a převlíkla je přes občanský fórum a udělali z toho topky, udělali z toho všechny možné politické strany, které to tady 23 let napomáhají rozkrádat. Je zajímavý, že po vás jako po člověku se exekutor sveze kvůli 2000-ovýmu dluhu a vyšplhá se vám to na 25, na 30 tisíc. To je odměna právníkovi, on je strašně chytrý ten právník, protože on dostane tu zakázku vymáhat od vás, od dlužníků, protože vy jste sprostý dlužníci. Vy jste sprostý dlužníci, vy jste jenom přišli v 50 letech o práci a máte už 5 let hypotéku na barák a teď vám ho seberou, protože jste sprostý dlužník. Jste člověk, který si neumí najít práci, protože je vám 50. Takže se seberete a půjdete pod most, protože ten exekutor vám ten barák sebere. Ne, aby ho vykoupil za tu cenu, na kterou vám půjčili. To znamená, že oni vám seberou všecko a vůbec je nezajímáte. Nejste pro ně vůbec nic. Nejste pro ně člověk. Člověk je tady pěstovaný dneska, aby se v něm probouzely zvířecí pudy. Aby ten silnější přepral toho slabšího. Aby ten silnější sežral toho menšího. Tady už se vás nikdo nezastane. Tady půjdete, upadnete na chodníku, začnete se mlátit epileptickým záchvatem a lidi ještě do vás kopnou a řeknou, to je ožrala, podívej se na ně, jak vypadá jako. A přitom je to člověk, který bydlí pod mostem a nemá na zdravotní péči, protože má epileptický záchvaty a nemá zdravotní pojištění, tak mu nikdo nedá ani léky. A to se tady děje. K tomuhle tomu jsou tady všichni ty lidi lhostejní. Jsou tady lhostejní k tomu, že člověk v 50 letech přijde o práci a bodlí se jenom proto a říká si, je, ten je blbej. A neví, že jeho to čeká za 3, za 4 roky, že přijde o práci a jako 50 letej si nenajdete místo na žádný stavbě, protože tam dneska pracují Ukrajinci. Nenajdete si v 50 letech žádný místo, třeba v autobusové dopravě, protože tam jsou mladí a ve finále cizinci ze Slovenska. Takže najednou zjistíte, že tady nemáte uplatnění a že vám život končí v letech 50. Je to v těch letech, kdy vám začnou vypadávat zuby, kdy se začnete stydět za to, že se nemůžete usmát, protože zub vás stojí víc než vaše výplata za měsíc. Takže to jsou věci, které se tady za 23 let změnily. Tyhle ty věci my tady budeme psát na chodník a budeme vám tady tyhle ty myšlenky nechávat. Jedna z našich klíčových myšlenek je změna volebního zákona.
a ten zákon nebude postavený na soutěživosti programů politických stran, ale na volbě morálních lidí, kteří bydlí ve vašem místě. To znamená, budete si vybírat souseda, budete znát svého souseda, budete se s ním setkávat a je pak, až zjistíte, že je pro vás morálně hodnotný člověk, tak mu dáte ten svůj hlas. Zvolíte si ho. Ne, že bude někdo kandidovat a objíždět republiku a bude vám říkat, já jsem ten nejlepší kandidát pod sluncem. Já vám slíbím z modrý z nebe. Tak takovejhle kandidát, ten ví, proč tam jde, protože si dokáže spočítat, co mu to přinese, že bude brát ty platy a tak dále. Ještě jsem neslyšel politika, který vyšel do politiky s tím, že odmítá plat a že, ho a že si ho rád vezme, až mu ho lidi odsouhlasí. Do dneška si tady politici usurbují právo si přidávat platy tak, aby se jim dobře žilo, aby byli v uvozovkách nezávislí. Já bych přál každému politikovi v této zemi, aby měl jednou strach, že nemá peníze na zaplacení složenky. Že ty jeho děti nebudou studovat na Harvardu, protože nebude mít na to, aby mu tu školu zaplatil. Já bych přál těm politikům, aby měli takové myšlení a takové sny, jako máme my v noci. Aby se ty politici probouzeli ve 3 hodiny ráno s tím, že nemá na zaplacení. S tím, že po něm jde majitel firmy nebo šéf v soukromé firmě a že je před vyhazovem. Jenom proto, že tenhle ten člověk si chce koupit novou jachtu nebo novýho Mercedesa a potřebuje ušetřit jeden roční plat, aby se mu zaplatil leasing. On si radši zaplatí leasing na tu káru, než aby zaplatil člověkovi mzdu. Takže tohle to jsou věci, které bych přál politiku, aby si každý politik měsíc, dva vyzkoušel žít tak, jak žijeme my obyčejní lidi, aby měl strach z toho, jestli se zítra ráno probudí a ten zub ho přestane bolet, protože už do sebe napumpoval celý plato ibuprofenu a nemá na to, aby došel k zubaři. Za chvilku budeme chodit ke kovářovi, aby nám vytrhával zuby, protože nemáte ani na to, aby vám někdo tu bolest zpříjemnil tím, že vám píchne injekci a ten zub vám ošetří. Hippokratova přísaha už tady neexistuje. Dneska existuje pouze to, jestli máte zaplacený příspěvek. 30 korun. To je Hippokratova přísaha. Dneska přijdete do ordinace doktora a místo bezplatné lékařské péče, která vám je zaručena ústavou, tak vás čeká otázka, jestli máte zaplacený 30-korunový manipulační poplatek. Regulační poplatek. Protože tím, že zaplatíte těch 30 korun, toho regulačního poplatku, tak vám klesne teplota o 3 stupně. To znamená, když tam přijdete s 39 stupňovou horečkou a v momentě zaplacení o 30 korunového regulačního poplatku se vám tam to teplota srazí na stupeň 36, takže jste vlastně zdravý a toho doktora nepotřebujete. Protože proto vznikly ty regulační poplatky, víte? Protože rozřešili tady kampaň o tom, že lidi simulují, že se lidi házejí marot proto, aby jeli na dovolenou a tak dále. Načapali pár jedinců, kteří toto dělali a ušili zákony na celý národ. A finále je, že z těch 30 korun je oni ze 70% dokážou rozkrát. Takže oni nezůstávají ty peníze v těch ordinacích, kde to zaplatíte. Oni je musí finančně převexlovat jinam. Oni ty peníze musí vlastně zase poukázat těm nahoru a oni je rozkrádají. Takže to jsou věci, které se tady dějou. To jsou věci, které by se tady nesměly a už by se tady neměly opakovat. Takže jestli si tady zítra přečtete, že existuje 17., 18. a 19. listopadu 2012 a že nesmíte nalítnout firmám, které tady vznikají, jako jsou ProAlt, Stop vládě, Iniciativa za demisi vlády a tak dále, kteří ve finále vlastně pracují pro politické strany, i když jim vlastně jakoby nadávají. Ale co si budeme povídat, tohle to jsme zažili už v roce 89 s chartou. Protože charta 77, já říkám, že pro mě neexistovala charta 77. Pro mě existovala charta 7,7. Protože v té chartě bylo 7,7 slušných lidí. Ty ostatní byli estébáci a pracovali ve prospěch toho politického režimu, který tady byl v roce 89. To znamená, dneska si tyhle ty politické strany postavily tyhle ty iniciativy,
které pracují na oko proti systému, ale slyšíte je v médiích. Alternativa Zdola, představovaná paní Ivanou Šlihlíkovou, se prezentuje v médiích jako blázen. To znamená, jsou tady už lidi, kteří jsou připraveni na to, že převezmou moc v této zemi. Čeká se na církevní restituce. V momentě, kdy se odsouhlasí zákonem a projdou zákonem církevní restituce, je tato vláda připravená položit a předat moc těmhle těm iniciativám, které tady provokují lidi manifestacema nebo demonstracema, které tady byly za podpory odborů Stop vládě. A není s podivem, že se přitom vůbec nic nestalo. Zkrátka na lusknutí prstu, kdy pan Zavadil řekl naschledanou, se ty lidi rozešli, protože dostali zaplacenou cestu do Prahy a udělali si tady takovej výlet. My nikomu nezaplatíme žádnou cestu do Prahy. To musíte cítit v srdci, že se musíte 17., 18. a 19. listopadu vy sami dostavit na Václavské náměstí před budovu Národního muzea. Protože tady to mají zamluvený ti samí, kteří na lusknutí prstu poslali lidi domů a zaplatili jim autobusy, aby sem přijeli do Prahy a udělali tady humbuk jenom proto, aby si pan Zavadil pak mohl jít sednout na pivko s Kalouskem a tam se poplácat po ramenách, jak to dobře ukočírovali a jak to všechno dobře dopadlo. A že si teď můžou říct o víc peněz a o lepší trafiku. A to se děje. Všichni odboroví předáci dostávají trafiky. Pan Tatíček Falber, 500 000 v europoslaneckém senátu, nebo v tom europoslanec. Takže to jsou takový ty trafiky, začíná to tou menší trafikou, to znamená v senátu a tak dále, a končí to těma většíma trafikama, které jsou ty posty v těch europoslaneckých křeslech. To znamená, to jsou věci, o kterých vám tady mluvíme, to jsou myšlenky, které vám tady předáváme, a protože já jsem se dopustil už jednoho přestupku tím, že jsem před budovou úřadu vlády na tu cihlovou zeď napsal slovo osvobození, protože my osvobozujeme myšlenky a stáváme se lidmi, kteří budou ty myšlenky šířit dál, tak jsem si tam dovolil napsat dvoumetrovým písmem osvobození a mám podmínečné zastavení, protože to nebylo to považováno jako trestný čin. Takže já děkuju všem lidem, kteří se tady sešli a dobrovolně se chopí štětky s vápnem a napíšou, co mají na srdci. To znamená, co se jim v této zemi nelíbí, co chtějí zde nechat za myšlenku, jak a proč jsou tady a co je oslovuje. Jsem rád, že nejsem sám a že vy víte, že vápno není žádný znečištění. Vápno je dezinfekce, která dezinfikuje. A jednou, jestli nás město, hlavní město Praha, bude finančně perzekuovat za to, že dezinfikujeme Václavské náměstí u místa posvátného svatého Václava, tak my jim naúčtujeme dezinfekci tohoto prostoru, protože tady na té zemi jsou bakterie a my je sem přišli vymejt, vydezinfikovat. Takže Miloši, povídej. Já nemám co dodat, já chci říct, že my chceme vydezinfikovat nejen tyhle bakterie, ale i ty bakterie, které se nám promenádujou v řízení a správě země, a tím myslím nejen poslaneckou sněmovnu, senát, ale i všechny zastupitelstva v této zemi, které jsou napojený na tu finanční a ekonomickou mafii a jsou velice dobře propojený přes sekretariáty politických stran. Takže my víme, jak fungují, víme, jak se to dá změnit, to, co tady je, takže nečekáme na žádné spasení, nečekáme na nikoho, kdo přijde, ale začínáme sami u sebe. Nejdříve se musíme naučit myslet. Musíme se naučit myslet jinak, než nás učí oni ve školách, v televizi. Protože pokud člověk zjistí, jaká je pravda, tak prohlédne informace, které k němu přicházejí.
A my tady ty myšlenky, ne, já budou hlát a budou podvádět občany této země a budou je udržovat. Budeme udržovat systém myšlení, který likviduje celou společnost. Takže já vám tak dopustím nějakou hudbu, pak to vypnem. Takže tento a občan my dneska budeme psát po celé země, protože tato země si to zaslouží. Se mi to přehodilo. Zde působí na základě listiny základních práv a svobod. Článku 23. Přečtu vám jej. Občané mají právo postavit se na odpor proti každému, kdo by odstraňoval demokratický řád lidských práv a základních svobod. Založený listinou, jestliže činnost ústavních orgánů a účinné použití zákonných prostředků jsou znemožněny. A jelikož tato situace nastala a prezident, vláda, poslanecká sněmovna, senát, politické strany, Česká národní banka, policie, BISKA, státní zástupci, soudy znemožnili nám občanům, aby jsme mohli uplatňovat svoje lidská práva a svobody podle ústavy České republiky, tak jsme tady v odporu. A již jsme je obžalovali za tyto zločiny 26.4. v Brně u nejvyššího státního zástupce. A toto je pokračování. Jsme tady občané v odporu, který si hájíme svoje demokratické práva a svobody. A toto, co se tady děje, tento občan dělá na základě listiny základních práv, oddíl druhý, politická práva, článek 17. Nám hovoří o tom v prvním odstavci. Svoboda projevu a právo na informace jsou zaručeny. Jste občan, jsou vám zaručeny. A druhý odstavec nám říká, každý má právo vyjadřovat své názory slovem, písmem, tiskem, obrazem nebo jiným způsobem, jakož i svobodně vyhledávat, přijímat a rozšiřovat ideje a informace bez ohledu na hranice státu. Cenzura je nepřístupná a další se tam dočtete. Nám jde o toto. Je toto veřejné prostranství. To znamená, že občan na veřejném prostranství se vyjadřuje přesně podle souladu s listinou základních práv a svobod, která je součástí ústavy České republiky. Nevím, co bych vám k tomu řekl. Ve čtvrtek se tady stalo to samé. A ty, co to tady napsali, byli nahlášeni za přestupek a můžete si přečíst v novinách, možná, že ty informace dostanete, že byl ne správním orgánem, ale městem nechán tento nápis, tyto nápisy odstraněny a zaplatili firmě 100 000 korun za to odstranění. Což je nehorázné, protože tohle by normálně smyl déšť. A oni nám chtějí ukázat svoji sílu. Ne, oni nám nebudou nic už ukazovat, protože my jsme občané v odporu a jdeme si převzít vládu a moc v této zemi. Což ústava České republiky deklaruje, komu tady ta moc a vláda bude patřit. A teď právě začínáme, ale ne dneškem, ale 28.1. Holešovskou výzvou, když se občanské iniciativy dohodly na tom, jak budou chtít uspořádat tuto společnost. My nechceme kapitalistickou společnost. My chceme občanskou společnost, která bude řízená vůli lidu, a to je skutečná demokracie. Když někdo řekne vůle lidu, tak doopravdy je to skutečná demokracie, protože toho lidu je více, jak těch politiků a těch zlodějů, co nás připravili o všechno bohatství v tomto státě. Lidé, toto bohatství patří vám, ne Bakalům, Komárkům, Koláčkům, Čezům, já nevím.
já nevím, co tam jsou ještě tyhle ty všechny organizace. GNT, Penta, PPFky, to je všechno vaše. To vám velkou privatizací vzali a patřila to vám. A za to jsme obžalovali prezidenta za vlastizradu, protože nejenže rozdělil republiku, ale celý národ nás připravil o veškeré bohatství. Já myslím, že pro začátek by to stačilo. Další informace se dozvíte podle toho, jak se bude vyvíjet situace. A ty lidé tady jsou v odporu a vyjadřují své myšlenky a říkají vám, jak se zbavit těch politických stran. My politické strany nechceme. Že nedochází žádný znečištění tohoto prostranství. Naopak je tady dezinfikce. To znamená, dezinfikujeme tento prostor. Protože podíváme to právo ústavy toho projevu svobody a všechno, co tady my chceme získat. Je to nějaký řidký, to chcelo právě. To ne, to zbělá, to zbělá. To je musí jen bázen. To bude právě naopak, to bude svítit. Příspěvky svých členů a ne za naše občanů. My si nebudeme politické strany platit. Akorát se přesunou se svýma zájmama a ústavníma právama mezi zahrádkáře, včelaře, šachisty, všechny zájmové spolky. Jak oni k tomu přijdou, že oni tady dělají prospěšnější činnost než politické strany a někdo jim za to neplatí? A přitom jich je ještě více, těch včelařů a zahrádkářů. A ty jsou prospěšní tyhle republice. A komu jsou prospěšní ty politické strany? Když vám rozdělili republiku, to narušení, to nám budou muset vrátit s tou mocí a vládou. To vám zkazuje čtvrtý odbor. Štětec, tu štětku a pojďte si to tady napsat. Protože i vaše myšlenky jsou k tomu, aby se sdílely. To znamená, myšlenky nelze vlastnit. Máte-li nějakou dobrou myšlenku, přijďte s ní sem, dejte ji sem na chodník a ona ta myšlenka bude proudit mezi lidma, bude oslovovat i další lidi, kteří tady náhodou jdou kolem. A protože slovy kriminalisty, pana Vacátka, kdy řekl, že náhoda je Bůh. Náhoda je Bůh. A važte si toho, když vám jako kriminalista dal ten Bůh tu náhodu a vy na základě té náhody vyřešíte vraždu a trestný čin. To znamená, když už pan Rada Vacátko věděl, že náhoda je Bůh, tak věřte tomu, že vy všichni, kteří tady jste náhodou. Jste tady proto, že to něco ve vás chtělo, abyste se sem přišli podívat. Že to něco vás tady donutilo se zastavit, přečíst si, co se tady na té zemi píše. A to něco považujete za náhodu. Já jsem jednou šel takhle náhodou kolem a slyšel jsem tam ty kluky z té skutečné demokracie, jak tam mluví a tak dále. A tak jsem náhodou tam zůstal stát a náhodou jsem si přečet, že oni vědí, co chtějí, že nechtějí politické strany ve volbách, že je nechtějí rušit, ale schválně mají napsáno, že zrušíme politické strany. A tím jsme vyvolali tu myšlenku o tom, že ty lidi o tom začali přemýšlet. Ježíši Maria, skutečná demokracie a oni chtějí rušit politické strany, to je přeci nedemokratický. Ne, my je nechceme rušit. My je nechceme rušit, ať se ty kluci sdružujou. Opravdu, ať se sdružujou. Nám nevadí, ale změnou volebního zákona, která se změní tak, že to nebude, že nebudete si vybírat mezi programy politických stran, ale budete si vybírat ty lidi moudrý, tak na základě toho ty politické strany vlastně budou vystrčený z toho řízení této země a už nebudou moci těm svým nahoře dávat ty úplatky, protože nejenom paní Parkanová, o který se mluvilo v parlamentu, že je to bílej kluk. Tam jsou bílejma koňma všichni, co tam sedějí. To není paní Parkanová, která
dělala to, co jí ten pan Vondra a ten Kalousek, co jí řekli, to ona udělala a tak dále. Oni k tomu nutili, protože oni jsou bílí koně zase těch vejš, a že celá poslanecká sněmovna, celý senát, všichni ty politici a všichni ty rodiny, když se podíváte, já bych to doporučoval všem, kdo se tady náhodou teďko zastavili, podívejte se do životopisů všech politiků, kteří v tom senátu sedějí díl jak 10-20 let a zjistíte, že tam už seděli jejich rodiče, že už tam seděli jejich babičky, že různě v těch městech, kde ty jejich rodiče bydlej, tak tam drželi veškerou moc před rokem 89, před rokem 68, za první republiky a tak dále. Že tyhle ty rody nás tady okrádají už po generace, už děti dětí, rodiče rodičů, už seděli v řízení této země. Podívejte se, kdo byl otec a maminka manželky pana Klause. Já nebudu říkat prezident, protože bych urážel slovo prezident, protože člověk, který krade na veřejnosti propisku, já se mu nedivím vlastně, protože víte, ona takováhle propiska od toho Svárovského, který je dělá na tyhle ty akce, to není obyčejná propiska, kterou si koupíte za 3 koruny nebo za 10 korun tamhle v papírnictví. Pan Svárovský se těmito propiskami proslavil, tak tahle ta propiska, počítejte, no zhruba nějakých 100 tisíc, no. Když se držím při zemi, když je to obr smlouva a když je to jo důležitý, pak se ta propiska může vypadat na cenu třeba půl milionu. To není žádný problém, tam sadíte jeden kamínek a už je to propiska za půl milionu. Takže, že krade takovýhle peníze, že krade tyhle ty propisky a má z nich sbírku, no tak dobře, no. Pro mě to ale není prezident. Pro mě skončil, když jsem se o něm začal víc zajímat a zjistil jsem, jak šel on při té revoluci náhodou kolem a jak byl náhodou připravený v Americe na to, jak tady zavede ten kolotoč té privatizace a tak dále. Takže já nevěřím na náhody a protože jsem na ně přestal věřit, tak nevěřím panu Klausovi, že je to slušný a čestný člověk. A když takovejhle člověk dneska sedí jako vrcholný představitel státu, tak vlastně vrhá špatný světlo na každého občana této země. A je mojí, když to řeknu, beraní povahou to říkat veřejně, protože až si lidi uvědomějí, že Václav Klaus stojí za kuponovou privatizací, což byl další největší podvod v této zemi, že lehký topný oleje, umírali lidi, protože ty prameny vezli, se jeli až nahoru. To znamená, kdyby ten dotyčnej nevyletěl do pohlecí, tak by odhalil toho, komu ty desátky nosil a čí bílý kůň to byl. Takže já nevěřím těmhle těm lidem, protože nevěřím na náhody. Všechno, co se tady děje, i vy, slečno, jdete tady ne náhodou, ale vy jste tady měla jít. Podívejte se na ten plakát, no tam tam zase nevěříme nás. A to je dost moderní, ale myslím si, že... A nebo ne, já vám tam dám tuhle. Vysvětlení a když tak mě vyrozumí. Takže, dobrý den, pánové,
Znovu, je tady víc tajných a víc policistů pomalu než je nás, to je zvláštní, jak se nás ta policie bojí, ale když to tady má nahlášení pro AU, tak to je pohoda, klídek, protože oni to pečou s těma odborářskýma bosama a oni kvůli těm penězům, oni kvůli těm penězům se nechají dohodnout, že neudělají nic, ale je to krásný. Je to krásný, jak si tady lidi, každý, kdo je tady volná štětka, každý si tady může napsat, co uzná a co nese na srdci. A to je normální. Kdybyste ty praktiky od vás nepřevzali, tak byste mohl říct, že jsem vám dal pár facek. To se stalo. Ne, no, pane. Když mě policajt oslovil poprvý, policista, když mi poprvý v životě vzdělil, že jsem mu utrhl výložku a že jsem ho napadl, protože si tu výložku utrhl sám a já jsem byl nucený podepsat, že se mi vlastně nic nestalo a dostal jsem pár facek, jo? Tak jenom díky tomu, už dneska ty kamery tady máme, abyste tohle to nemohli říkat, abyste to nemohli říkat lidem, že ta skutečná demokracie a jejich představitelé vás napadají. Nebo že vám vyhrožují slovně a tak dále, víte. Proto už ty kamery tady máme, aby se to dokázalo stejně, jako to děláte vy teď. My to máme z toho stejného. Aby jsme dokázali, že vaše jednání je protiústavní. Ale my to neukládáme jako vy. Já to neukládám. Ale ta policie je povinna to ukládat. Za služební zákon. Já vám říkám, že policie to ukládá. Thank you.
Já nevím, tak to musím taky nebudu vystrávat.